So this is the Prague Castle where Ronan has a picture. So yan yung Prague Castle. So exit lang yan. Ano? She changed her cards. Maybe if you turn Na víme, kde nám kamarád zastaví. Strážit, končit. Strážit, pozor. Strážit, vyrovnat. Přímo, leď. Stráže poručík Manda, tvá stráž je připravena ke střídání. Pane poručíku, stráž je připravena ke střídání. Praporučíku, standardy prezidenta republiky ze stráží, odevzdání standardy prezidenta republiky. Praporečníků standardy prezidenta republiky se strážními. Vezetí standardy prezidenta republiky. Budem chod. Praporečníků standardů prezidenta republiky převzít. Yeah.
Zbraň. První směna. Pravo, bok. První směna. Na rámě. Zbraň. Vystřídání strážních na strážních stanovištích. Budem. Chod.